Myslíme si, že diváci zvolili Nicole, protože byla kreativní a znali ji třeba z dřívější soutěže. No. Bohužel napsali jsme velké sebevědomí, protože to tak mohlo působit na lidi a třeba se to lidem nelíbilo. U Regíny, že je svá, byla známá před 8 lety, dokázala udělat zajímavosti soutěže tehdy, tak možná proto. Napsali jsme Pýcha, protože tak nevíme, jestli dle diváků, ale dle nás tak působila. U mě teda asi to nejvíc. Tady u Honzy jsme viděli akční, to diváci ne to, já s tím až tolik nesouhlasím, ale budiš. Jsme se shodli na akčním, no a protiklad, že byl naivní. Jo, když tak říkejte, když na mě tak ukáte, já mám všichni, pocit, že s něčím nesouhlasíte. Když jsme se na to shodli, tak jo. No já vím, ale vy máte tak ty pohledy to, ale tak... Že mám ne, já jsem takovej vztahovačnej teďka pro změnu já. Jo, no. No, takže tak já to aspoň umím popsat. No. Slečna Ledová Zdenka působila milá. Dle toho, co si pamatuju, tak to zapůsobilo možná hodně na diváky. A že byla nevděčná, tak to mohl zpozorovat možná divák. A já jsem to teda zpozoroval tady taky. Ať to bylo u nákupu všeho. Dobře. A Jafar, když přišel i s tím, tak si myslíme, že byl sympaťák. Mm-hmm. A to na lidi hodně zapůsobilo, jednak úplně jiný než ostatní. No a to negativní, že byl taktik. Tak snad to lidi... To je nezvladatelný emoce, no, než ty. Tak on věděl, že jo. Zdenka, životní nadhled. Myslím si, já jsem to neviděl, myslím si, že asi musela mít hodně zajímavý i medailonek a tohle a že něčím lidi přitáhla. Jenže to nevíme. A unáhlenost, no, že když si dupla, tak možná tohle, no. Mě mrzí hodně. Míru jsme se shodli na tom, že byl bavič, Luca ho znala. Jak lidi ho zvolili, tak asi pravděpodobně právě proto, že byl zábavný. No a tím, jak se tvrdohlavost, možná tím. Já fakt nevím, já jsem ho fakt neznal. Já jsem ho tak no, tak... jako to. Jak se jmenuje? Mirka, že? Mirka. No, to není Pája. Já jsem chtěl právě proto, že jo, Mirka. Mirka byla pro mě zvenku na mě až tak uzavřená, no tím, že třeba to nedávala tolik najevo, ale pro mě osobně třeba nebyla, nevím jak pro vás, no. Ale dobře, uzavřenost. Dominance u Martina, tam jsme se shodli, to má jako svůj rys. Možná tohle lidi přitáhlo a už mám pocit, že opakuju to stejný. A shodli jsme se na té agresi. Možná se tohle lidem nelíbilo, mě teda, a nevím jak vám, mě ta agrese byla cítit opravdu pomalu ve všem. Pepík byl koketář, sympaťák, na to mohl zapůsobit na lidi a na mě zapůsobil taky první dva dny, že opravdu sympaťák, když jsem přišel, usmíval se, všechno tohle je pravda. No a že se pak dokázal chovat jako burán, já jsem se mu vyhýbal spíš, nebo jsem věděl, že ne to, tak jste dali burán, dali jsme. Jste dali. Jsme dali, promiň. Nemusíš je chytat za pusek, já to vím. No a možná kvůli tomu i vypadl. To se mi tady můžeme jenom domnívat. Eva, tady jsme se shodli, myslím, všichni zajímavý příběh. A myslíme si to snad, nebo všichni, že asi tohle zapůsobilo na lidi. No, Faleš. Tak... Faleš, tak... No, já to mám tam s tím špiněním lidí, no. Tak v podstatě rovnítko k tomu pomalu to. Tak to se jim asi nelíbilo. No, což se komu líbí, že jo, nikomu, no.
Mimoň u Ládi. Láďa jako Mimoň, dobře, mě strašně připomínal něčím Jindřicho. A neviditelnost pro mě tam by mělo ještě to, ale nemám mluvit jen o sobě, takže jsme se shodli na neviditelnosti a to možná lidem vůbec třeba je nudil. Takže neviditelnost. Hvězda, El Niño byl hvězda, nějak zpěvák rapu. To se asi lidem líbilo, já se přiznám, že jsem ho neznal. Ty jsi ho znala? Jo. Takže to mohlo tohle. A vůbec byl zajímavý v tu chvíli. Jo. Prostě, gangster, jo. No. No, prostě byl, prostě takhle bylo to tak, no. A zlomenost, no, zlomený nepřišel, ale shodli jsme se na zlomenosti, takže možná tohle lidi odradilo. A když je teda chápa tu zlomenost, takže nechtěl tady bejt, tak dobře. No, tak jsem to myslel, jo. Že tady nechtěl bejt. Protože já když s ním byl, tak zase zlomený to zase, no. Dobrý, ne, ale jako, to je tady jenom můj, bejt, můj, já už jsem takovej, no. Ranář, no. K němu. Ranář. Ach, bože, těch slov, co by tam mohlo být, to se vůbec nedá. Jak já vůbec se nechci k němu už vyjadřovat. No, namakaná gorila. No. Ranář. Politik. Ranář. No, namakaná jak, že jo? No. To šovinistický jsem opravdu do detailu pochopil až teď. Děchapu. Ježíši Kriste, bože můj. Jak ty děláš. Co ty jsi se žral těch dní? Ježíš, já nemůžu ten obličej ani... Já se ani k tomu nemůžu pořádně ani vyjádřit, protože to na to nestačí. Já se omlouvám, ale tohle to nejde. No sobec byl to, co tady předvedl ten, tady to, ten trouhelník, tak to totálně... Zlej, závistivej. Ta závist, no to... Když měl něco líp prostě, nebo... To, když u úkolu jsem si to taky všim, když se náhodou někomu něco vedlo, tak mu to vadilo. No... Já si myslím, že snad kolegové, co říkáte, máte nějaké námitky. To jsou brýlky na čtení. Nějaké doplňky? Ne. Paní doktor Šárovcová? Ne, já vůbec nevidím. Co vy, paní doktor? Já si myslím, že všechno v pořádku, nemám žádné připomínky. Děkuji. A vy? Souhlasím. Strašně vám to sluší v tom. Uvidíme, možná v tom budeme celý den. I večer, i noc. A teď půjdeme kouřit. Tyhle ty dva doktor lidi. Doktor Zochová. Tyhle ty dva lidi jsem tady měl. A co to byla vilanská nevěsta? Proč tam píšou vilanská nevěsta v tom prvním dopise? Uvidíme, co přijde v dalším dopise. Třeba se to dozvím. Teď přijdou... Volejně třísla. A on měl tak výborně popsat člověka všechno. To je smutný, tady toho si fakt už nevybavuju. To tady byl vždycky kousek chvilku, pak tam spal, ale... No a na Reginu samozřejmě mám vzpomínky. Hej, to je hustý. 7 lidí z těch lidí jsem měla ráda. Nebo 8. Takže jsem měla ráda Nikol, Honzu. Ta Nikol, já když jsem viděl venku tady ty soutěže opravdu, tak tyhle ty lidi jdou nahoru úplně. Ty jdou tam úplně ta dravost a tohle úplně aj perfektně, jo, všechno. I tohle to tam prostě mají rádi ty. Já 11. Ty by neměl šanci vůbec jako dojít do s ní to česká mentalita je jiná, no. Tam mají takovej pořád na, tak tady to není reklama, stejně to tady nikdo nekouká, na Telesinku, to je 5. program, silně komerční. Mm-hmm. A tam opravdu ty holky normálně chodějí, tak ona jako pánbu jí nadělil, jo. Ale tam opravdu ty holky jsou schopný jít na plastiky, na všechno a opravdu oni v těch jehlách chodějí. A teď jsou takový ty seznámky a ty televizní a tohleto. A všichni vypadají tak strašně uměle, že když se tam najednou objeví někdo jako my, jo. Ježiš, co tam dělá. Aha, jo, a obzvlášť těch reality show, jo, to tam, když dávají něco takového, tak je to tam samá takováhle načančana, pomalu i stejně seděj, no. Honza, kdyby tam byl, tak protože je, holky z něho by byly hotový, že jo, tak taky. El Niño by tam byl taky.
Eva by tam byla asi taky.